Ahoj, já jsem Michal Novák a lidi z hudební branže mě znají jako Mike Láč. Před 13 lety jsem odešel na volnou nohu a bylo to nejlepší rozhodnutí v mém životě, který jsem mohl udělat. Každý den si to uvědomuju a jsem doopravdy vděčný za to, co dneska mám. Založil jsem mimo jiné portál Benzon.cz, který možná znáte, velká databáze kapel, klubů a akcí. Spustil jsem s kamarádama agenturu Red Hat Music, která dneska patří, řekl bych, mezi nejvlivnější při vší skromnosti na české hudební scéně a mám x dalších menších hudebních projektů a to všechno jenom díky tomu, že jsem to rozhodnutí udělal. Více dozvíte v tomhle rozhovoru. Milí přátelé, dovolte, abych vám představil našeho dnešního hosta v sérii Jak podnikají profesionálové a tím je Michal Mike Láč Novák. Zakladatel Benzon.cz a vlastně jeden z nejvlivnějších lidí vlastně v české muzice. No to už se mě docela do startu přechválil. Ahoj. Díky, že jsi přijal mé pozvání. Michale, ty jsi vlastně založil server, který je obrovsky úspěšný svým způsobem. Vlastně je to oborový server, na kterém se prezentují české kapely. Dneska máš těch jako podnikatelských aktivit podstatně víc. Já doufám, že v tomhle rozhovoru ještě trošku představíme. A že se vlastně vůbec pobavíme o tom, jak přemýšlíš o svém biznisu a tak. A možná bychom mohli začít tím, jak tohle vzniklo, jak jsi se vlastně k tomu dostal. Hodně lidí má sen rozjet nějaký úspěšný třeba internetový projekt nebo tak, takže jaký byl ten tvůj start? Asi hodně netradiční pro tvůj pořad a pro platformu na volné noze, protože já jsem nikdy neměl sen rozjet úspěšný internetový projekt, ani jsem nikdy neměl žádný business plán, ani jsem o tom neuvažoval jako o nějakém projektu nebo biznesu. Já jsem všechno, co jsem vlastně rozjel, jsem vždycky rozjel, protože jsem měl nějakou potřebu, něco mi chybělo, něco mi přišlo krkolomný nebo příliš složitý. A i se snažím všechny kamarády kolem sebe navádět na to, ať mají oči do kořán, když chtějí podnikat a hledají to, co jim jde prostě stuha nebo tak. A pro mě bylo složitý v té době, to mi bylo asi kolem nějakých, já nevím, 23 let, 24 let. Pro mě bylo hrozně složitý organizovat koncerty s kapelama, protože já sám jsem v kapele do dneška, už v té době jsem měl kapelu, který jsem byl manažer. Organizovat různý výměnný turné, posílat si písničky, sdílet informace o koncertech, ale i třeba nové fotky nebo videoklip a tak. A tehdy byla velmi populární americká platforma MySpace.com. Nemoc lidí v Česku to znalo, bylo tam jenom pár jednotlivců, kapel, možná pár desítek. A mě to hrozně inspirovalo. Já jsem si říkal, tyjo, tohle kdyby fungovalo v Česku, to by bylo jako super. Ale ze začátku jsem si spíš říkal, bylo by fajn, kdybych všechny svoje kamarády a všechny ty spřízněné kapely měl v nějaký takový internetové databázy. Já jsem ani vlastně nepotřeboval, aby to bylo nějak online, jo, protože jsem to původně chtěl jenom jako offline svůj projekt. No a dal jsem si tam prvních nějakých svých 20-30 kapel, udělal jsem jim tam ty profily těm kámošům a oni byli jako nadšený, že to je fajn a že i oni se můžou vzdáleně podívat přes internet. To byly začátky internetu, jo, ono se to dneska zdá jako neuvěřitelný, ale před 13 lety skutečně jako to skoro v tohle to všechno bylo v plenkách ještě. No a potom se stalo, že se tam začaly z ničeho nic přes nějaký formulář jako objevovat nový kapely, který už jsem tam nedal já sám, ten formulář jsem měl spíš pro sebe udělaný. A tak jsem si říkal, hele, tyjo, možná skutečně to není jenom moje potřeba a můj problém organizovat si nějaký svoje kamarádské kapely, možná by to uvítali i další lidi. A tehdy jsem měl kamaráda, který měl zpravodajský web, ten se jmenoval musiczone.cz. Psali tam novinky ze světa hudby, jak o lokální, tak zahraniční scéně. A on měl tehdy návštěvnost asi 1000 lidí denně a pro mě to bylo naprosto enormní číslo. Já jsem si říkal, tyjo, to je prostě neuvěřitelný, mu tam fakt přijde 1000 lidí denně, jo? 1000 je strašný dav. A tak jsem se s ním dohodl, jestli bychom to nemohli propojit, že bych tohle to doopravdy otevřel, začal tam zvát kapely, ať si tam udělají profil a on, že by to propagoval přes ten svůj Music Zone. A že teda, když on Music Zone, tak my budeme Band Zone a vytvoříme takovou jako zone, jako velkou prostě rodinu webů zpřízněných. A on jako, jo, to je fajn, já ti jako rád pomůžu, no a za první rok, vlastně bez jakýhokoliv marketingu, jo, tehdy jsme ani, jsem měl práci, já jsem to dělal po nocích, jsem pracoval ve webové agentuře, kde jsem naštěstí se nějaký věci o internetu a marketingu naučil. No a
za první rok se tam objevilo 500 kapel, což nás všechny úplně jako šokovalo, vůbec jsme to nečekali. Začalo všechno samozřejmě havarovat, protože ten web vůbec nebyl postavený na nějaký traffic a na nějaký streamování hudby a tak. Takže jsme to začali předělávat a za dva roky už jsme měli 3000 kapel. A v té době už se ozval i první partner, a to byl náš kamarád, který zastupoval společnost Matony. A Matonka tehdy dělala nějaký marketing v rámci tady těch uměleckých branží a říkali, nám by se tam hodil ten Music Zone a Band Zone a celý by se to pojmenovalo Matony Music Zone a my vám dáme nějaký peníze. A tehdy jsem viděl první peníze na Band Zonu, dostal jsem smlouvu na 5 let od nich, že budou titulární partner Band Zone, takže Band Zone se asi 2 roky, pak vysvětlím proč, jmenoval Matony Band Zone. Jo. A měli jsme i normálně jako jejich nějaký logo a tak. A dostal jsem tehdy 80 tisíc korun za rok za tohleto titulární partnerství. A pro mě to byly první vydělané peníze mimo tu moji práci, kde jsem tehdy bral, já nevím, 18 tisíc měsíčně jako na fakturu. Jo. A byl jsem z toho úplně nadšený. Já jsem vůbec nevěděl, co s tím mám dělat. Říkal jsem si, ty vole, takových peněz, to si koupím kytaru, zesilovač nebo někam pojedu. A teď jsem se úplně zasněl jak malý dítě a byl jsem doopravdy nadšený. A tehdy jsem si říkal, možná by bylo dobrý nad tím uvažovat už i jako nad nějakým zdrojem příjmu. No a pak jsem už docela rychle jako skončil v práci, začal jsem tady prodávat banery prodejcům hudebních nástrojů a tak. A úplně jako zázrakem a k mému velkému štěstí ta agentura, co zastupovala Matonku, tak asi po 2 letech přišli, že se hrozně omlouvají, že změnili marketingovou strategii a že by se chtěli pobavit o ukončení té spolupráce dohodou, jestli bych k tomu byl svolnej. Víš, tak já jsem si říkal, jako no, ale nějak se jako oklepem a my to nějak dáme. A tehdy už jsem měl nabídku od Coca-Coly třeba na měsíční kampaň za 250 tisíc a tak, jo, protože už to vlastně byla docela velká věc. A já jsem nemohl, protože jsem měl exkluzivitu na celý ten sortiment od Matonky. Jo, takže já mám prostě celý život takový štěstí, že vždycky, když mě něco někde začne nějak tlačit v botě, jak se říká, tak se najednou něco stane, vesmír se pohne a všechno se to vyřeší. Jo. Vy tady prostě. Já jsem si říkal, tyjo, ta Coca-Cola, to je taková škoda, to bych to tak chtěl, jo, tam mít. A, no, a přišla Matonka, že se omlouvá, že mě musí ublížit tím, že ten deal ukončí. Takže to byl vlastně úplný začátek Band Zonu a začátek toho vnímání jako biznis. Já jsem 4 roky pracoval po vejšce v té webové agentuře, kterou jsem zmínil, tam jsem se strašně věcí naučil, zejména nějaký zodpovědnosti, ale i nějakým nadhledu a koukání na ty věci trošku z výšky. Tak to mi dalo hrozně moc a jsem za to fakt vděčný, ale potom už jsem cítil, že chci být svobodný a hlavně já jsem začal podnikat proto, že nenávidím vstávání. Já prostě nenávidím vstávání, i proto dneska tady musíme být v 10:30, protože já bych prostě tady na 10:00 nebyl schopný být. A můj hlavní, jeden z hlavních důvodů, proč jsem teda i odešel ze zaměstnání, bylo, že jsem chtěl stávat, kdy chci. Měl jsi nějaké obavy vlastně z podnikání, nebo to byla pro tebe další přirozená věc? Já, když jsem se dohodl se šéfem tehdy v té webové agentuře, že končím, tak jsem na chviličku, na pár dnů, jako propadl určitý obavě, jakože co bude. Ale já jsem už od výšky dělal grafiku, hrozně mě to bavilo právě, jak jsem byl z toho hudebního prostředí, tak to se úplně vybízí, to tě furt nutí dělat nějaký banery, plakáty, obaly na desky. Takže jsem se docela, mám nějaký trochu estetický cítění, nejsem odborník, nejsem profí grafik, ale nějaký cítění mám, takže ve Photoshopu, Illustratoru umím dost věcí udělat. A jak jsem měl hodně kamarádů muzikantů a ty všichni dělali někde, tak jsem rozhodil sítě, že jestli někdo nechce nějaký plagát udělat nebo něco, poslal jsem jim portfolio, tehdy to bylo easy hodit pár fotek někam na web, udělat si jednoduchý webovky. A oni se mi začali postupně ozývat, no, hele, tady kámoš potřebuje nasázet nějaký leták s tenisovými raketama, tady kamarád potřebuje krabičku na nějaký lék a tak. A najednou jsem začal jako solit a ta obava trvala, tyjo, nevím, 14 dní a jak se mi už začaly ty zakázky chodit, no, já jsem úplně nadšený. To byla tak krásná doba, tohle prostě úplně přeju každému, kdo chodí do práce a teď to jako prolomí, jde do toho určitýho rizika a najednou cítí, že vlastně to měl udělat už dávno a že to je nádherný. To prostě spadne z člověka takový balvan. Jak vypadá Band Zone dneska? Po těch vlastně
12-13 letech. Jak ta platforma funguje teď? Ona prošla takovým poměrně razantním vývojem v období 3-4 let zpátky. Já jsem do dneška si nejsem úplně jistý, jestli to byla chyba, nebo jestli to bylo správné rozhodnutí. V době, kdy se objevily další velké konkurenční platformy, které vedle Benzónu vyrostly, globální hráči, jako je Facebook, YouTube, SoundCloud, Bandcamp, prostě obrovské platformy pro muzikanty, tak samozřejmě naprosto logicky velký zájem šel tímto směrem, protože oni nabízejí nesrovnatelné možnosti technické, ale zároveň nabízejí i obrovské možnosti inzerentům. A mají dokonalé statistiky, nástroje na to cílení a tak. A tomu jsme nebyli schopni v tak malém týmu konkurovat a vytvářet něco podobného. A já jsem začal trošku panikařit a začal jsem se bát, že už jako zlatá éra Benzónu je pryč, že tady s tím nemůžeme bojovat. Prostě jsme jako žili v hezkých letech, ale je třeba teďkon doopravdy jako diverzifikovat ty rizika, a kdyby Benzón najednou z ničeho nic šel ke dnu, tak abych najednou nezjistil, že nevím, co mám dělat. No. A začal jsem vedle Benzónu rozjíždět nějaké další hudební aktivity. Jak se to u tebe projevovalo, ta panika? Jako by měl jsi, jakoby, že jsi prostě chodil měsíce nebo rok a uvažoval jsi, jakoby měl jsi neurčitý pocit, že to je špatným směrem, nebo dáš hodně na instinkty? Nebo jak, absolutně, nebo si viděl data prostě a řekl jsem ne, vůbec, data. Ne vůbec. Já jsem velmi intuitivní člověk, já data často úplně ignoruju a spoustukrát se mi stalo, že navzdory nějakým datovým předpokladům nebo vůbec jako pragmatickým předpokladům se stalo něco úplně jiného. A já prostě jsem spíš v tomhle založený intuitivně. A spoustu věcí udělám, i když si všichni ťukají na čelo. Takže jsi měl prostě celkově špatný pocit z toho biznisu? No, já jsem, odešlo nám, nebo takhle, nám se snížily příjmy z inzerce, která pro nás do té doby byla strašně jednoduchá. Já jsem ani neměl obchodní oddělení, ani neměl obchodňák. A mě nám prostě pořád chodily jenom poptávky, chceme, chceme, chceme. A já jsem jenom psal můžem a fakturoval. Ten biznis byl strašně jednoduchý a pořád chodily peníze. A najednou, jak se objevili tyhle velký hráči, tak najednou přišlo míň poptávek. Dlouhodobí partneři, kteří u nás platili třeba 150 tisíc měsíčně, najednou přišli, že by rádi zkusili ještě i další způsoby a že by to chtěli srazit třeba na 30 ze 150. A to se stalo všechno během třeba jednoho roku. Doopravdy tam byl výrazný zlom a já jsem si říkal, ty kluci, vydělávali jsme třeba, nevím, nějakých 400-500 tisíc měsíčně, což nám bohatě stačilo na pokrytí nákladů. Měl jsem tehdy asi 10členný tým a byl jsem úplně v pohodě. Jo, negenerovali jsme žádný zisk, já jsem prostě furt to nějakým způsobem investoval zpátky. A najednou, když nemáš 500, ale máš 200, tak musíš nějakým způsobem reagovat. A já jsem reagoval tak, že jsem si říkal, hele, tak OK, Benzón pořád pojede, když tak zúžím tým a rozjedu nějaké věci, které přes ten Benzón můžu nakopnout a nastartovat a rozjet je. Takže jsem začal tu energii malinko vyklánět z toho hlavního proudu toho Benzónu. To je ta věc, o které říkáš, že nevíš do dneška, jestli to byla chyba nebo správný krok. Ano, okay. Ano, to je ta věc, ale vlastně jako nějak se tím netrápím, jako že bych se užíral tím. Jasně, to je jasný. Jo. Ale občas si na to tak jako vzpomenu a zamyslím se, jestli co by bylo, kdybych tohle neudělal. Jo. Protože ta loď rozjetá, tehdy Benzón prostě byl fakt už takový docela jako ledoborec s tím českým hudebním rybníčkem. A když jsem začal jako tady, jsem si odskočil sem odjel na nějaké jednání, tady jsem se bavil o něčem jiném, tak jsem cítil, jako kdyby tomu motoru najednou ubylo, nevím, 60-70% síly. Jo, že to furt to jelo, mělo to obrovskou setrvačnost a do dneška pořád má, ale už to nemělo takový ten tah jako předtím. Jo. A předtím jsem zvládl všechno, všechny výzvy, všude jsem byl osobně a všechno jsem vyřešil a tady se mi zdá, že ty kluci, kteří se mnou tehdy už postupně jsem si kolem sebe jako nashromáždil, takže najednou jako přestali cítit ten motor, přítomnost. Tu moji přítomnost a že to mělo velký dopad i na jejich vnímání toho projektu a že to potom celý tak trošku došlo k takovým útlumu, že jsme to jako dělali, jelo to nějak, ale najednou se z toho ztratilo jak ty ta šťáva, jo. Ten rok. No, jo. Ale já jsem mezi tím rozjel x dalších projektů, který dneska mě velmi dobře živí, za což jsem vlastně rád.
ale oslabil jsem ti ten benzón. Možná dneska benzón by byl třeba už, já nevím, Seznamu, jo, nebo někoho jiného a byla by to obrovská, velká celorepubliková věc. Teď je to pořád, si myslím, taková, jako, pořád je taková nadšenecká věc. A komunitní web. Komunitní web. Ty jsi v té době zakládal teda agenturu Red Hat Music, nebo to bylo ještě nějaký stupeň? Ne. Já jsem, jako jedny z prvních věcí, co jsem dělal, je, že jsem vstoupil do firmy SMS Ticket, což je společnost, která se zabývá distribucí stupenek, něco jako Go Out, víceméně jako ten samý, samý produkt. Já jsem vyhandloval tehdy podíl v té firmě za to, že udělám velkou dlouhodobou kampaň na Benzone, protože to byla dobrá cílovka pro tu službu jako takovou, a zároveň jsem i klukům nabídl malý podíl v Benzone, takže dneska už nejsem 100% vlastník Benzonu a my tam mají 2, každý má 5%, jo. Takže to je malý podíl, ale začal jsem si vlastně, vstoupil jsem do takového toho světa těch podílů a toho skupování společností a ježdění na valný hromady, a hrozně mě to bavilo, protože jsem si připadal, že jsem velký podnikatel, jako velký šéf. Jo. Takový to, na co jsem vždycky koukal ze spoda nahoru, že tam se jako děje, tak najednou jsem tam byl a byl jsem z toho úplně nadšený. Takže to byla jedna z prvních věcí a pak to šlo docela v rychlém sledu. Zkušebnový centra v Praze, které jsou super, strašně dobře fungují. Rozdělal jsem platformu Musician Factory, která se zabývá vzděláváním. To je vyloženě takový můj osobní projekt. Na očku jsem začal dělat hudební pořád a spousta takových věcí, které mě začaly strašně bavit. Já jsem takový netrpělivý člověk a nestále, já potřebuji pořád změnu. No a Red Hat vlastně přišel až jeden jako z posledních, kdy kamarádi, se kterými jsem se znal dlouho, dokonce jeden z nich se mnou pracoval na Benzonu v těch začátcích, první 3 nebo 4 roky, a pak se utrhnul, protože prostě přerostl svojí osobností tu práci, kterou tam dělal, a já jsem mu to přál, do dneška jsme kámoši. Tak oni vlastně mě přizvali, jestli bych si nechtěl stát součástí firmy, kterou oni dva založili, a dneska ve třech do toho šlapem a je to pecka. Co to vlastně znamená? Co si pod tím máme představit? Provozovat jako hudební agenturu? Zastupujete umělce a předpokládám, že pro vás, teda pro tebe je extrémně výhodné, že vlastníš i ten Benzone. To znamená, že tam musí být obrovská synergie mezi agenturou a tím. Ono by se zdálo, zdálo by se, že ano, jako myslíš to vlastně správně, ale ono to tak ve finále úplně není, protože Benzone je web, který se zejména zabývá tou klubovou scénou a tou amatérskou scénou a dává prostor kapelám, který jinde prostor nedostávají. Když chceš dělat agenturu a zastupovat kapely, tak nechceš úplně dělat s kapelama, který jinde prostor nedostávají. Chceš to dělat jako biznis a chceš vydělávat peníze. To znamená, že se zajímáš spíš o kapely, které mají nějaký komerční potenciál. Takže pro mě Red Hat, i když tam mám kapely, které mám fakt rád a čím s nima deal dělám, tím je mám radši, zejména i jako lidi, ty kluky, tak hudebně to pro mě není úplně ten top, něco, co bych si pouštěl a poslouchal, ty kapely, které zastupuju, protože je to prostě spíš popík a jsou to věci, které jsou dobrý obchodní artikl. A my se snažíme profesionálně posouvat je samotný jako muzikanty, i se snažím trošičku po té umělecké stránce nějakým způsobem motivovat a tlačit někam dál, ale ne tak, abych zkazil ten biznis. Takže i tohle to mi dalo vlastně nějaký určitý odstup a nadhled nad tím vnímáním hudby a řekl bych, že jsem dneska mnohem liberálnější, co se týče stylu hudby nebo kvality hudby. Dneska už v podstatě ocením cokoliv, kde zatím vidím nějakou poctivou práci a nějaký upřímný sdělení. Jo, a když to přeženu a bude to Maxim Turbulence, který jsem vždycky říkal jako něco, co mě fakt štve, že mi to přijde úplně hrozný, tak dneska už si říkám, jo, teď vlastně ty chlapíci prostě v těch lacláčích, teď to vlastně dělají dobře a má to svoje publikum. Aha. A tak. No. Takže není tam taková synergie, ale spíš mi to dalo hodně velký network kontaktů v celé hudební branži, který můžu v Red Hatu skvěle využívat. Ať už jsou to producenti, studia, festivaly, hudební média, labely, všechno. Je pravda, že je teďka ten
hudební biznis mnohem více teda postavený na živých vystoupeních než na těch nahrávkách. Jako, co tak vnímám z médií, tak jako ten příjem z prodeje těch nosičů se obrovsky propadl, že jo, během prostě 10-15 let. CDčka už se prakticky neprodává, já když dám někomu CDčko, tak mám pocit, že už to nemá prakticky na čem přehrát. Ty streamovací služby, co tak občas sleduju tweety Jamese Blunta, když tam jako tweetne, kolik, jakou miliontinu dolarů dostane za jedno přehrání skladby, tak jako mívá to hodně velký ohlas tyho fóry. To znamená, je teda pravda, že jako dneska vlastně ta kapela, aby mohla jako skutečně vydělávat, tak zkrátka musí hrát naživo? Ano i ne. Ve většině případů to tak je. Jsou potom samozřejmě výjimky, ale ve většině případů to tak je. Nicméně je pravda, že prodej CDček výrazně poklesl. Pořád se prodávají, ale výrazně poklesl. Je pravda, že streamovací služby, jako je Spotify, Deezer, Google Play, že umělcům vydělají úplný prd. To je prostě fakt marketingový kanál, to není zdroj příjmu. Ale YouTube, který je pořád do dneška nejpoužívanější hudební přehrávač vůbec teďko na světě, tak YouTube docela dobře dokáže vydělávat peníze. A umělci dokážou velmi dobře a labely monetizovat YouTube. A tím, že dělám s umělcema, kteří mají multimilionová videa a vidím ty příjmy, to skutečně není vůbec špatný. A ty umělci, kteří dokážou udělat, jako nevím, Sebastian má na Toulavý třeba 25 milionů views, jo, a to už jako není vůbec blbý. A když si vemeš, že za milion views můžeš mít kolem nějakých třeba 20 tisíc korun, tak to je skoro půl milionu jenom z jedné písničky. A teď si vem, že máš těch klipů tam třeba 20 a ty views se kumulují, pořád prostě přibývají. Jasně. A když se někdo dokouká na Toulavou, tak mu prostě najede další single od Sebastiana. Takže tyhle ty doporučený další videa nebo ty automatický přehrátí, ty se vlastně všechny taky pořád počítají. Takže YouTube v tuhle chvíli, pokud je o streaming, si myslím, že docela dobře začíná vyvažovat prodeje CDček a zisky tady z toho. Navíc tam nejsou náklady s výrobou, s distribucí, nějaký remitendy a takovýhle s prominutím vosery, který jsem musel řešit, když si prodával fyzický CDčka. Prostě nahraješ někam videoklip a je to. Takže je to vlastně docela dobrý směr a myslím si, že v tomhle je určitě budoucnost. Ale pořád koncerty jsou, když budu mluvit třeba o těch popových umělcích a la Sebastian nebo Pavel Celta nebo tyhlety, kteří už jsou fakt vidět a hrajou hodně, tak troufám si tvrdit, že ty příjmy z koncertů jsou třeba nějaký čtyřnásobek, pětinásobek toho, co vydělají těma ostatníma věcma. Ať už je to streaming nebo další věci, jako nějaký brand partnerships a tak. Tohle je video pro lidi, kteří jsou na volné noze. Jinými slovy, je to vlastně video i pro umělce, pro lidi, kteří mají ambici se živit jako hudbou. Jasně. Takže jaký bys měl ty třeba jakoby vzkaz pro lidi, kteří třeba sní o tom, že by se živili profesionálně, možná v tom popu nebo v tom, co vy zastupujete, předpokládám, že tomu rozumíš asi nejlíp v téhle chvíli vzhledem té činnosti té agentuře. Na co vy se díváte, když ten člověk jako za vama přijde s nějakým demáčem nebo že by chtěl něco takového dělat, co by měl splňovat? Co jsou vlastně atributy, které dělají umělce, který jasně, ze kterých jako vycítíme, že by to mohl být úspěch. To je strašně složitá otázka. Musí mít už třeba komunitu nebo úspěch v nějaké soutěži, nebo já nevím, jo. Já řeknu, jak to bereme my jako rozjetá agentura, která už má ve své stáji teď 17 umělců a už nemáme úplně čas a energii někoho takzvaně developovat úplně od nuly. Jo? Už je to prostě pro nás příliš velký riziko. A náš vliv je tak velký, že když přijdeme za někým, kdo už něco rozjel, tak se stejně velmi často dohodneme. Takže my máme trochu výhodu, že už máme nějakou historii. A když budu mluvit za nás, tak pro nás je strašně důležitý, aby ten člověk měl nějaký zajímavý příběh, prostě zajímavý život. Byl to naprosto autentický člověk, ze kterého necítíme, že chce být strašně jako někdo. To je pro nás hrozně cenný. Musí být nějakým způsobem originální, jakkoliv to zní jako klišovitě, jo. Ale myslím tak, že slyší zpívat Sébu a on má takový umečený, agresivní hlas víceméně
ale to je to, podle čeho vždycky poznáš, když to prostě hraje v rádiu. To je to, co se lidem úplně zarije do hlavy. Jo. Když si vemeš Pokáče, tak to je náš písničkář, jeho humor je naprosto originální, osobitej a i když jsem zrovna u Pokáče na začátku si říkal, tyjo, to nevím, jestli úplně tohle to vyjde, spíš by třeba mohl spolupracovat s nějakýma jinýma umělcema, tak rozjel obrovskou kariéru a během 2 let se z něj stala fakt jako superstar na té klubové scéně. A to vůbec nemá rádia, žádný média, podporu, nic. Ale kdyby někdo nad tím uvažoval, jestli by nám měl napsat a přijít za náma, tak si myslím, že ta autenticita, zajímavý nějaký sdělení a chuť předat něco lidem, si myslím, že je hrozně důležitý a hlavně i určitá, a to se týká jakýhokoliv podnikání, určitá oddanost nějakému záměru, nějakému snu. Ale fakt oddanost, jo, že za náma přijde umělec a já bych strašně chtěl jako tohleto a tak a teď se ho zeptám, no a chodíš už někam třeba na zpěv nebo učíš se na tu kytaru, bereš nějaký hodiny, jako jak často cvičíš nebo jak často jako kapela zkoušíte a no a nám to teď úplně jako nevychází, ale vždycky se jako potkáme třeba, dáme pivko a jako v tom pokecáme, víš, tak už jako z toho cítíš, že ten člověk není připravený dřít a jak v kapele, tak v biznise si myslím, že bez té dřiny minimálně ten start se prostě nikdy neobejde. Já neznám jediného úspěšného člověka, který by nebyl zapálený, pracovitý a oddaný nějakému svýmu snu. Neznám prostě. Myslím, že to vidíme podobně. Ale u kapely je to úplně stejný. A ty kapely vidí jako ten vrchol, vidí ty selfiečka, vidí ty Instagram videa, že oni si jako jezdí někde v dodávce, kalej si, prostě pak jsou v backstage na gauči vyvalený, ale vůbec nevidějí tu práci. Jo. A kdybys viděl diář našich umělců, který fakt jedou bomby, jak to mají nasekan, jak je těžký sehnat jeden volný den, aby někam přijeli a celý den s tebou strávili. To je skoro unreal, jako, to je furt něco. To si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí. A pak ještě poslední jsem zapomněl dodat, a to je trpělivost. Trpělivost a to souvisí s tou oddaností, že jedeš a teďkon máš jako struggle, překážka a ten, kdo to překousne a ve chvíli, kdy už je to úplně dole, že už se na to chceš úplně vykašlat a nic nedává smysl, tak ty, co se dostanou tady přes ten úplný propad a přes to dno, tak to jsou většinou ty, kteří potom fakt vyletí. Jo? Že je tam taková, ona se dokonce i nějak jmenuje, ale ta křivka z pohledu diváka smrti, nebo má takhle, jakože nejdřív to je strašně easy, hrozně dobře všechno jde, je to úplně boží skvělý, pak to začne trošku jako stagnovat, pak to jde dolů, pak zjistíš, tyho, je to úplně celý napr, vůbec to nechci dělat, je to k ničemu, jdu dělat něco jiného. A pak se to zvedne a pak to jde skutečně jako nahoru k tomu úspěchu. A tady tenhle ten první velký propad, každý, kdo zvládne, tak si myslím, že má skoro vyhráno. A nejenom v tomhle, ale i v životě, že obecně to je taková vlastnost důležitá i pro osobní život a tak, vlastně nedělat akvapený rozhodnutí v době, kdy to zrovna nešlape a není to super a všichni tě neplácají po ramenu. Jaké byly vlastně tvoje tady ty propady? Jsme zachytili v tom benzónu, ano, to byl pravděpodobně nějaký jako období. A to byl asi jediný, člověče. Mně se jinak prostě furt nějak docela daří, ale ono, já už jsem se taky tím, že jsem věnoval určitou část svého života, asi 5 let, i osobnímu rozvoji a školil jsem se na terapeuta, takže s tím mám jako zkušenosti s psychoterapií a tak. A to mě hrozně posunulo do takové větší pohody, do takového většího klidu, méně ty věci řešit. Právě jsem i víc našel v sobě tu intuici, víc jsem jí začal poslouchat, víc jsem jí začal věřit a dělám, jak jsem říkal, kolikrát úplně šílený rozhodnutí, ale skoro vždycky se vyplatí. Takže já vlastně ty propady díky tomu, jak jsem nastavený, moc nezažívám a když už se něco stane, že se něco podělá, což se mi samozřejmě taky děje, jo. Není to tak, že bych prostě měl na růžích usláno, taky dělal jsem třeba festival a provařil jsem 350 litrů a byl jsem úplně zničený, přišel jsem po víkendu, byl jsem úplně grogy a říkal jsem si, ty, já kašlu na to, ale pak jsem zpětně si uvědomil, co jsem se všechno tam naučil jako za ten víkend, kolik nových kontaktů a co všechno jsem se dozvěděl a dneska, když spolupracujeme s nějakým festivalem, tak já mám skvělý povědomí o tom, co se tam děje. Jo. Se rozhlídnu a prostě přesně to vidím a to bylo vlastně k nezaplacení. A dneska ta ztráta 300 000, jako tehdy mi přišla úplně jako drtivá a smrtící, jo, ale
ale dneska si říkám, že to za to stálo. Bylo to skvělá zkušenost a minimálně jsem si to odškrtl jako něco, co teda do budoucna nechci dělat. To je pro mě hrozně důležitý a to je pro mě teď největší výzva, protože čím člověk má rozsáhlejší network kontaktů, tak tím víc má příležitosti dělat věci. Jo. A čím víc toho víš a umíš, tím víc s tebou lidi chtějí dělat. Takže ti furt chodí nabídky, pojď tady se mnou udělat tenhle biznis, pojď tohle. A mě to všechno tak strašně láká. Já jsem člověk, který hrozně těžko odmítá věci, pro který cítí nějakou vášeň a do kterých by se chtěl zakousnout. Ale pořád jsem jenom jeden člověk, který má nějaký fond časový a musím se to naučit, ale pořád s tím trošku bojuju. Ale teď vlastně nejvíce sám vyrovnávám s tím, jak ustát odmítnutý skvělý výzvy, který jsem nepřijal. A pak třeba i sledovat, že to někam roste a je to skvělý a nebýt u toho. Tak to je pro mě aktuálně jako největší challenge. Netrápit se tím, nemyslet na to, neřešit to a uvědomit si, že to, co máme, je vlastně úplná bomba. Michal Novák. Michale, díky za rozhovor. Děkuju.